Čau, já jsem Terka a vítejte u tohohle videa. Dneska si spolu probereme podkladové báze. Co se týče podkladových bází, tak na ty se ptáte hodně často. V directu hlavně, píšete mi do directu právě, jakou podkladovou bázi si pořídit, o jaký podkladový báze si myslím, že je super, díky který bázi vlastně vám ten make-up bude držet a tak dále a tak dále. A taky to byl jeden z nejčastějších požadavků, kdy jsem vás na Instastories vlastně vyzvala, abyste mi napsali, co vás právě kolem líčení trápí. No a jelikož jsem se rozhodla, že pro vás teď budu dělat hlavně naučná videa, tak je tady další naučný video s podkladovými bázemi. První, co si musíte uvědomit před pořízením podkladové báze, je to vlastně, na co chcete tu podkladovku. Samotná podkladovka vám nezaručí to, že vám bude make-up perfektně držet. To vůbec ne. Jo, nikdy se nespoléhejte pouze na podkladovou bázi. Ne. Ona vám může pomoct vytvořit právě lepší vzhled toho make-upu, lepší vzhled pleti. Může samozřejmě prodloužit trvání toho make-upu na té pleti, ale nikdy to není vlastně ten produkt, který vám to určitě zaručí. Podkladovek je opravdu velké množství a vlastně každá ta podkladovka je na nějaký problém. Jo, není jenom jedna. Já vím, že většina z vás zná hlavně tu jednu průhlednou, kterou má Dermacol, má i Sephora, teda aspoň o tady těch dvou jsem to zkoušela jako ze začátku, když jsem s tím začínala, pak něco takového podobného má NYX a tak dále, ale to není opravdu jediná podkladovka na trhu. Zaměříme se teda vlastně, na co vy tu podkladovku chcete. Dejme tomu, že já mám smíšenou pleť a ta se vyznačuje širšími pory. A já nechci, aby ty pory byly vidět. Já chci tu pleť mít vyhlazenější. Jo, já nechci, aby to bylo znát, že prostě se mi tady ty pory rozšiřují s věkem. A tak proto používám podkladovku, která je na tohleto určená. Ku příkladu můžete použít tuhletu podkladovku, kterou používám já nejčastěji, kterou jste u mě viděli už několikrát. A je to Porefessional od Benefit. Tahle podkladovka právě je určená k tomu, aby vyhladila tu pleť. Jo, že vlastně minimalizuje vzhled těch pórů, vyhladí jemný vrásky a právě celkově ta pleť působí hezky hladce. A právě tím, jak vyrovnáte hezky ten povrch té pleti díky té podkladovce, tak tam ten make-up krásně si sedne, může tam. Nemusí si tam samozřejmě krásně sednout, to taky záleží, jestli si ty produkty to, ale jde o to, že vlastně tam je taky hezky vyhlazený a vypadá to fakt pěkně. Já vím, že jsem to říkala několikrát, ale prostě já tady tu podkladovku mám hrozně ráda a právě teďko s věkem se mi hodně to tady rozšiřuje, tak to používám čím dál tím víc. Ona je dost hutná, takže je dobrý nanášet buď to prstama, a nebo já občas používám i takovýhle hustý štětec, kterým vy vlastně krásně to takhle zapracujete do té pleti. Dávejte se s tím opravdu nedřete, hlavně takhle, nedřete tu pleť, nedřete ji, zbytečně si to vydřete, ale jemně takhle, jemně krouživým pohyby a dávejte si opravdu záležet, protože pokud by se stalo, že byste někde nechali silnější vrstvu a pak tam začali dávat ten make-up, tak by se vám tam dělaly hrudky. A to nechceme. Benefit má ještě jednu podkladovku, kterou znáte v zelené verzi. Tady to je Pearl Primer, která má vlastně podkladovku, která má lehkou perlovou složku, takže mám hezky odráží jemně světlo. Ta druhá v tom zeleném obalu, ta to zase nemá, takže si můžete vybrat, jestli chcete, aby vám to lehce odráželo světlo. Ono to je i hezký, jo, když k tomu se za chvíli dostanu. Ale když skrz ten make-up se odráží to světlo, protože ono to pak působí hezky jako přirozeně, jo, živěji ta pleť. Takže tuhle tu podkladovku jedině, pokud chcete tu pleť vyhladit. A nemusíte ji dávat na celý obličej. Nemusíte dávat podkladovky na celý obličej. Dávejte pouze tam, kde chcete řešit ten momentální problém. Já, jak jsem řekla, už asi 50krát, já mám prostě tady široký pory, takže já to nanáším tady takhle kolem nosu, takhle na boční strany toho nosu, tady pořádně takhle kolem těch rýh, protože tady se mi taky hodně rozšiřují ty pory a tady na čele. Občas to dávám i na bradu, ale tam už dávám spíš takový zbytečky. Jinak ty podkladovky dávejte málo. Radši přidávejte postupně, protože ono i velikost hrášku by vám vystačila na celý obličej. Fakt toho stačí malička to. Nepřeháníte to zbytečně. Vždycky dávejte radši malý množství, ať můžete případně přidat. Jakmile toho dáte moc, tak už s tím nic neuděláte. Můžete to jedině setřít a jako byste pár korunek vyhodili z okna. Pak tu máme podkladovky, které slouží pro jasnění pleti, protože zase ne každá pleť
má přirozený jaz. Dodávají tam jaz, protože některé ty pleti, které jsou hodně dehydratovaný, suchý, tak jsou hodně stažený, jsou matný a vlastně nemají ten přirozený jaz, který můžete vidět jak by u mě. Když já jsem nakrémovaná, já jsem byla taky dneska docela stažená, protože máme tvrdou vodu a je to tady prostě úplně hrozný s tou vodou. Takže se musím krémovat a ta pleť pak působí takhle hezky na první pohled svěže, hydratovaně, šťavnatě. Jako příklad nám poslouží tahleta Do Me Up, teď jsem si nebyla jistá, jestli to řeknu správně, od NYX. Ta je bombastická. To můžete použít, i když máte třeba mastnou pleť, jo, protože ona je takový zvláštní textura, že opravdu je to taková textura, že táhne, že to je fakt jako medík. Má to jemný zlatavý částečky a ono to pomáhá i stahovat lehce červenání. Jo. Zase si nepředstavujte, že vám to stáhne úplně to červenání, ale tak jako lehonce na to takový to větší červenání, jako jsou takovýhle pupínky, tak samozřejmě na to je třeba žlutej nebo zelený korektor, ale to už jsme probírali vlastně ve videu jak na korektory. Kdyby vás to zajímalo, jak na korektor, jako jak zakrýt akné, nebo jak zakrýt hodně tmavý kruhy pod očima, jak se ty korektory použije, tak klikněte tady. Tady jsem vám právě to video uložila. Ona má fakt strašně zajímavou tu texturu. A stačí toho málo, že si takhle vezmete tu špachtličku, dáte to třeba na čelo, na tváře, na bradu. Můžete to dát na celý obličej, ale nemusíte, můžete to dát třeba jenom takhle na ty tváře, kde chcete ten jas víc podpořit, třeba na bradu, na čelo, na ty tváře, prostě kdekoliv, nebo to můžete fakt dát úplně všude, nebo třeba tady tube, to už záleží opravdu na vás. Co mě těší, tak že ta podkolovka na té pleti zaschne, ta pleť vůbec není lepivá, ať se to zdá podle té textury, že se vám tam bude přilepovat ruka, vůbec ne. Krásně si to sedne a perfektně to odráží světlo. Takže tady takovýhle podkladovky, které jsou právě na to rozsvícení, na ty, takovou tu, víte co, takovou tu jiskru do té pleti, tak to je dobrý právě pro ty suší pleti a dala bych to i pod tu mastnou, jako já to používám taky. Protože ač teda mám mastnou pleť a nechci se lesknout, tak i přesto chci mít takový ten přirozený jas v té pleti. Chci, aby celkově ta pleť působila přirozeně, i když tam mám hodně krycí make-up, tak i tak. A právě k tomuhle slouží tady ta podkladovka. A hrozně jsem si ji oblíbila v kombinaci s make-upem Hello Happy. Hello Happy od Benefit. To jste mohli vidět ve videu. Moje dcera mi vybírá make-up. Zase to můžete vidět v tady tom rohu, kdy si to můžete rozkliknout a kouknout se na to video. Tu kombinaci mi sama Verča vybrala, já jsem to nikdy neskoušela. Až díky ní a opravdu to vypadá nádherně. Co chci taky říct, je to, že vy vlastně ty podkolovky můžete kombinovat. Jo? Záleží na co jo? A jaký vlastně efekt na té pleti chcete vytvořit. Třeba chcete tu pleť projasnit, ale zároveň chcete vlastně vyhladit jemné linky, pory trošičku schovat, tak doporučuji první použít tuhletu podkladovku nebo jakoukoliv, která právě nemá tu hutnou texturu, nanést to třeba na celý obličej a pak použít tu, která vyhlazuje. Pak tu máme takový podkladovky, který sice působí jako krém, ale krém to zase není. To je třeba tady ta Natural Radiance od MACu. Jedna z mých nejpoužívanějších podkladovek, když jsem ještě v MACu pracovala, nebo když jsem tam skončila a ještě jsem měla zásobu, tak jsem to hodně používala. A taky to není něco, co by vám častým používáním, může se stát, že to častým, hodně častým používáním trošičku zlepší stav té pleti, ale zase to není hlavní priorita. Ona vám kontroluje tvorbu mazu, jo, snaží se to trošičku ustálit, aby se vám ta pleť neleskla, nebo neleskla rychle, jo, aby se to tam trošičku utlumilo, ale zároveň to Natural Radiance, ona vytváří přirozený jas té pleti a opravdu je úžasná, doporučuji na tu masnější pleť a opět dává se pouze na nějakou část obličeje, to znamená, vy to můžete použít třeba jenom na čelo, jenom na nos nebo celkově na té zónu, nebo pokud se vám mastí pleť všude, tak to můžete použít všude. Dále máme podkladovky, které slouží k ochraně pleti, které obsahují nějaký SPF-ko, takže vlastně vám nijak tu pleť třeba nevyhladí, nijak ji neprojasní, ale pouze tam fungují jako taková ochrana před sluníčkem, když se chcete nalíčit, ale nechcete si dávat žádnej ten opalovací krém, protože pak by se vám třeba mastila pleť, jo, tak ale potřebujete i tak nějakou tu ochranu. Tak třeba k tomu mám tady Face Studio Prime od Maybelline, má to SPF 30 a vlastně zase dává se to spíš na celý obličej, jo? Takovýhle bych dávala na celý obličej, ale zase opět je to o tom, jestli chcete chránit.
A opět můžete to kombinovat. Jo, můžete tohleto dát na celý obličej a pak třeba použít tu vyhlazující podkladovku. Pak máme podkladovky, které vyrovnávají barvu na pleti, že máme žlutý, máme růžový, máme do červená, do oranžová, stejně tak jako korektory, ale jsou právě i takovýhle podkladovky, které tu ten pigment nemají tak silný, ale ten pigment tam je, takže vám hezky srovná tu barvičku, když třeba já nevím, máte hodně barevný obličej. Ono se to zdá, že tam toho dáváte strašně moc, ale ono se to dává jenom v tenonkých vrstvách. Jo? Takže to vlastně ani nepocítíte, jo, když dáváte tenkou vrstvu. Když už dáte tu vrstvu silnější, tak samozřejmě už jako to je znát, že tam to je hodně, ale vždycky se dává tenoulinká vrstva. A abych nezůstala jenom u povídání, tak samozřejmě vám to i předvedu. První, co použiju, je Natural Radiance, protože moje pleť je mastná. Nechci, aby se mi hned tak začala mastit, až tam budu mít make-up. Chci, aby mi dlouhodobě vydržela matná, bez mazu na pleti, ale zároveň si projasnit. Vidíte, jaký množství jsem si vymáčkla, možná je to i moc. Naberu si to takhle na všechny štětiny a v jemný vrstvě. Opravdu fakt stačí tenoulinká vrstva. A nanesu to takhle na čelo, na nos a takhle toho nosu. Fakt stačí trošička, nemusíte toho dávat moc, možná i trošičku na tu bradu. Mě tady ještě zbylo, ono se to zdá, že to je fakt malička to, ale tady vidíte, že opravdu je lepší vlastně dát menší množství, trošičku si odebrat a vlastně nanést to na ten obličej. A dávejte si vždycky záležet se zapracováním, aby to bylo opravdu všude. Tak a první vrstvu bych měla. Zní tak hrozně divně, první vrstvu a další vrstva a další vrstva. Člověk si pak představí, že se to takhle jako vrství a je to pak úplně šílený, ale opravdu se toho bát nemusíte. Dále chci mít ten obličej projasněný. Chci, aby to celkově působilo hezky svěže ta pleť. Chci tam mít ten jas, tak použiju právě tady tuto Honey Do Me Up. Nanesu si to takhle na hřbet ruky a to je docela i. Ona hrozně krásně voní. Já v jemný vrstvě takhle jemnými dotyky nějak netlačím. Opravdu lehce se takhle dotýkám, si můžete i všimnout, že opravdu lehonce a zapracovávám. I když si třeba myslíte, že už ta podkladovka je dobře zapracovaná, tak dejte si ještě jedno kolečko. Taková ta jako, víte co, jistota. A vidíte, jak ono to vytváří jako lehký, úplně, oh, to vypadá super, vypadá to fakt dobře. A jako třetí použiju tuhletu vyhlazující, protože, jak jsem řekla, mám širší pory, nechci, aby byly vidět a takovýhle množství bohatě stačí. Já to takhle nanesu tímhletím štětcem od Zoevy a takhle krouživým pohybem to nanesu pouze na ta místa, kde chci, aby ta pleť byla jako dost vyhlazená. A opravdu s tímhletím primerem si dávejte záležet. Netlačte, nějak netlačte na něj, ale jemně i takhle roztírejte, upravujte tu vrstvu, aby nikde nebyla nějak silná. Už jsem se taky s tím samozřejmě spála, že jsem to nedostatečně zapracovala a jakmile jsem tam začala nanášet make-up, tak se mi to začalo hrnout a nevypadalo to vůbec hezky, vůbec, jako hodně těžko se mi to opravovalo. Ale to jsou takový ty začátky, než si přijdete vlastně na tu techniku s tou podkladovkou, s tím primerem, make-upem, s pudrem, se vším. Dále máme podkladový báze podrtěnky, jako je třeba tahleta od Make Up Forever, je to Eye and Lip Primer, můžete to nanášet jak na oči, jako podkladovku pod stíny, tak i na rty. Já to na oči jsem použila snad jenom jednou, protože mi to prostě nevyhovuje, já mám radši, když to má barvu, protože tady to je bezbarvý a nanáším to hlavně na rty právě, hlavně, no prostě jenom na rty to nanáším. A to vlastně pracuje stejně jako podkladovka od Benefit, čili vyhlazuje. Tohle stačí dát opravdu maličkatý množství, zase nedávat toho moc, ani velikost hrášku, ne, to je taky moc, fakt stačí maličkato, nanést to na celý rty, ono vám to ty rty hezky vyhladí a zabrání tomu, aby vám tartěnka, nějaká matná, ty rty vysušovala.
A pak máme podkladovky pod oční stíny, které většinou bývají zabarvený, ale můžou být i bílý, černý, tělový, růžový a tak dále a tak dále. Moje nejoblíbenější je Soft Ochre od MACu, kterou u mě znáte, už jste ji u mě viděli. Já ji teďko tady u sebe nemám, protože jsem ji počila tátovi přítelkyni, protože šla na ples a chtěla se nalíčit, tak jsem ji půjčila. A na tady tu podkladovku je opravdu spolek. Oni to jsou vlastně krémový oční stíny, který můžete nanést právě na celý víčko, no to vypadá jako korektor, ale korektor to není. A dáte to právě na celý víčko, no vám to krásně sjednotí tu barvu, takže to můžete používat i samostatně. Zmatní to, jo? Jakmile to zaschne, tak to zmatní. A když vlastně na to nanášíte ty stíny, tak se tam krásně chytají, držejí tam, neslévají se, prostě paráda. Já už mám druhý balení za 4 roky. No, oni stojí tak nějakých 520, 590, ale máte takovýhle balení kulatý a fakt vám to vydrží ty 2 roky. Tak, podkladovky mám nanesený, jak si můžete všimnout, tak střed obličeje jsem si vyhladila, lehonce zmatnila, ale i přesto se mi tam stále lehce odráží světlo. Naopak ta tvář, kde vlastně chci, aby ten jas byl pořádný, tak ten tam je díky vlastně to Honey Do Me Up. A teď je pleť připravená k tomu, abych nanesla make-up. Tak a já jsem hotová, jak můžete vidět. Připravila jsem si pleť a na ní pak jsem mohla nanést konečně make-up. Nikdy se nespoléhejte jenom na podkladovou bázi. Při vybírání podkladové báze myslete na to, jaký problém chcete na pleti dočasně řešit. Nerovnost, zašedlost, barevnou disbalanci. Bože, použila jsem odbornější slovíčko. A nebo třeba ochranu. Aby make-up perfektně vypadal, tak samozřejmě je důležitý vytvořit perfektní základ. Základ to znamená nedělat tam nějaký silný vrstvy. Můžete vrstvit několik vrstev, ale vždycky dbejte na to, aby každá vrstva byla tenonka. Na perfektním výsledku záleží taky samozřejmě výběr make-upu a i to, jak ho zapracujete, ale o tom se teď bavit nebudu, protože o tom už jsem mluvila v samostatném videu, jak na make-up, pokud vás zajímá, jak na to, kde se dozvíte, jak to vybrat podle typu pleti, jak i poznat tak nějak, jaký máte typ pleti, tak trošičku, jak poznat ten odstín a tak dále, máte to všechno opět tady v rohu. Já si myslím, že už jsem řekla tak nějak všechno těm podkladovým bázím, tam jako nějak extra to nejde víc jakoby okecávat. Doufám, že jsem na nic nezapomněla, pokud ano, když tak vypíšu nějaký informace ještě dolů, buď to do komentářů nebo do informací, ale kdybych si náhodou na něco vzpomněla, co jsem tady ve videu chtěla říct, ale neřekla jsem to. Viděli jste tady podkladovky, které mám oskoušený, které můžete vyzkoušet i vy, ale taky bych se chtěla tady zmínit o těch podkladovkách, které mám vyzkoušený a absolutně se k ním už nechci vracet. A to sice jsou ty průhledné silikonové podkladovky, hlavně teda bohužel od Dermacol a bohužel od Sephory, protože si pamatuju, že když jsem je používala, tak mě na tom absolutně nechtěl make-up držet a hrozně mi potom klouzal. Tak to by bylo ode mě všechno. Já doufám, že tohle video se vám líbilo a že jste se něco dozvěděli novýho. Kdyby vás cokoliv napadlo, zajímalo, pište to dolů do komentářů. Taky tam dolů napište, jaká je vaše oblíbená podkladovka, kterou byste rádi doporučili dál. A samozřejmě se můžete těšit na další a další a další a další neučná videa, protože v každém videu se chci věnovat nějakému postupu během líčení, abych vám právě to líčení co nejvíc usnadnila. Samozřejmě nezapomeňte odebírat, dejte mi like a když tak něco teda napište, třeba jenom srdíčko nebo palec dolů, je to jedno. A samozřejmě nezapomeňte sledovat taky na Instagramu, kde často probíhají různé soutěže, protože tady na YouTube žádné soutěže nebudou minimálně, ale hlavně jsou právě na tom Instagramu, kde jsem taky dost aktivní. Dělám tam samozřejmě živá vysílání, kde třeba taky radím, když tam někdo potřebuje poradit a tak dále a tak dále. A teďko jsem tam dokonce i zveřejnila moje video, kde vlastně ukazuju cviky na spodní část těla. Mějte se moc hezky a čau u dalšího videa.